Celý týden připravovali nejzasvěcenější rybáři pomalým vypouštěním rybníka jeho výlov. Výlov rybníka je vyvrcholením rybářské práce. Není to povinnost, ale čest. Všichni přítomní pracovali s nasazením a hrdostí. Malé ryby byly do chovného rybníka v Zimichách nasazeny na jaře. V létě ale nastaly komplikace a značné množství ryb uhynulo. Měli jsme s tím letos jako obrovskou práci. Tím bych chtěl poděkovat hospodářskému odboru, celému v čele s Milanem Pavlovičem, protože ty tepla, ty horka prostě nám dali jako zabrat. Jo. Takže museli se tady přečerpávat voda, že jo, pak jsme zjistili, že to nestačí, protože hoši z toho hospodářského odboru, ten Milan Pavlovič, Luboš Janda, ty tady spali do rána, prostě dělalo se všechno pro to, aby se ty ryby zachránili. Organizace jako taková rybářská má výbornou spolupráci se sborem dobrovolných hasičů, tím bych chtěl poděkovat starostovi SDH Milanu Krejzovi, veliteli jednotky Jirkovi Vachalcovi, jo, protože jsme se domluvili, tak jsem jezdili s těma hasičskýma autama a stříkali nám vodu prostě do rybníka, aby se to okysličilo, protože ty řasy tím teplem se nám to tady přemnožilo prostě a v té dvojce prostě byl nedostatek kyslíku. Této nešťastné situaci se bohužel nedá nijak předejít. Nejedná se pouze o lokální záležitost. Podobnými problémy se potýkají i jiné revíry. Kralupští rybáři mají všeobecně dost práce. Další nepříjemnost se vyskytla na hrázích. Velké škody tam tentokrát nadělali ondatry. Ryby jsou každoročně kontrolovány okresní veterinou. Při výlovu byl přítomen i samotný veterinář, který si odvezl vzorek ulovených ryb. Budeme je vyšetřovat na cizorodé látky. Co to znamená? Co to znamená? Na zdravotní nezávadnost, když to řeknu zkráceně. Podle informací byly doposud kralupské ryby zdravé. Z chovného rybníka v Zimichách slovili rybáři celkem 35 metráků kapra, amura a lína. Násada byla ihned po výlovu vysazena do kralupských tůní pod školu a ipsu a také do řeky a dalších sportovních revírů.